Jaj. Tak to bylo příliš razantní. Ale my máme rezervu. To musí zapít. Yes. Co to je? To je trošku... Tohle ne, to je naše pivo, to ne. To je trošku mimo, ne? Sakra pije co jinýho. Končím. A to by mělo být za body navíc, protože by to ještě Majdo, paráda, Já jsem nechtěl, jsem se tak za to chtěla. Dej takhle. Když jsme to měli. Bohužel nic dělat, tak ten dotyčný má smůlu, nenapije se, ale počítá se to, jako by to platilo. Kdo je hotový? dělej s pitou tam, ale pojď to tak. Dělej, Tam stál. ještě podáte tak volejbal vyhrává. Hej! Ne, to je jiný. To ne. Já si dávám ještě poslední kapičku a už to neprodávám, protože to jenom chutná. Tak dělejte, ne, žer? Vy to máte nebo Předjít!